Čo s nimi tam sú nového videa, jak môžete vidieť, skúsime si nesmát, mám tady dve videá. Necelých 15 minút, idem na to. Aha. Oho, nejedo. Jo, pojď. Jo. Jo. Chudák pes. Ale to je animovaný, jasný. Tak. Hej, nazdar. Au. Právě jsem skopal Batmana, tak jsem mu řekl, myslel jsem, že budeš lepší, Batmane, ale ukázalo se, že je no. To je ptiška. No, jsem si říkal. Batman. Oh. Ohohoho. Nie, toto nie. Hello? Hello, Pojď. Pojď. Ah, cute one. Do you like squeaky toys? What the fuck? Okay, Sophie, ready? Go! Ah, okay. Sparta! No, bitch. No, no, chci ho to myslo. Debel. No. Miss. No takový metr. Godzilla. Jak se cítím, jak když si grgnu. Si nemůžeš koupit a nám použít nějaký
A dneska to bude SES challenge. Pro ty, co neví, co to znamená, takže vlastně použijí Freeware. A mám a zkusím se nezasmát. A já musím přežít 10 nebo 15 takových videí, které a jo, s nimi musím má to přežít. Hodiny, nebo spíš se nezasmát. Aspoň a ten pokud to jednu nesplním, tak musím od znova. Takže já si myslím, že už to můžeme krásně jít. Okej. Au, kurá. Tak, tady to je pohoda ještě. Tady to je pohoda. Au. Co to musel bolet? Ty kokos. To, jak on skočil z té trampolíny, to musel bolet jak něco. To nebylo ani. Ty dál? Co tady máme dál? Tohle bude bolet. O, to musel taky bolet, jo. Jo, na kameramana. To musel taky bolet, ale dostal mě to, takže znovu já musím zatím přežít 15 videí. Ach jo, to bude dlouhý. No, jo. Okej, to zase vypadlo. Takže zase 15 videí. Tyjo. Bráško. To bude nekonečný dodle. Okej, co tam má to? To má dvouhodinový. Jo, hit. No, hit, trefí, ne? Udeřit, yes. Jo, já to věděl, No. No, helma nebo to? Okej, to nebylo zase tak vtipný. No. To je taky úplně, ale okej. Okay. To mě mají prorovat, že jo, ale... Okej, dál. Co máte dál hoši pro mě? Nice. Oh. Okej, od dokopne, ne? Ježiš, to je. Mám to chytě. Rip T-Bag. Tady to je Rip T-Bag. To je jako... musel se bolet. Kolik tě je, bráčko? Dál. Jo, já furt běží. On tě potřebuje vyhrát. Bye. Oh. Okej. Takže Borka, ne, jo, vyhrála jsem. Yep. Oh. Tak musel to bolet. No, oh. To úplně fail, no. Ty kokos. Rypípka. Ale dobrá, že se zvedla. Ty vole, musím ale zlovila. Tak zase 15 minut, já to zbaň nekončí tohle. Ještě tady zase roseká. Co to bylo, sakra? Já měla boty, vole, ty by to mělo být. R.I.P. Hele, jo, tady to. Kámo. Ty kokos. Je to vysoko, mě se to nezdá, ale no je to vysoko. R.I.P. Vedle. To byl taky ryb. To byl taky ryb. Ty kokos. Ryb, dobrý, ne, dobrý, pohoda. Pohoda. Teď. Pohoda, jahoda. Tak příští. No. Ryb. Tak teďka to se zase rozleká ten pár vzadu, ne? To Čech. Kokos. Čech vždyčně, no vole, mě je celkem sra. Okej. To všechno nebo? Ne, máš dvouhodinový video, ale ty se ptáš, že to je to všechno. Asi ne. Kokos. Rukama! Okej, jsme tady zpátky. Ty kokos, rybí. Jak Borcovi zmizelo na chvíli počítadlo. Dobře, zase 15 videí. No taky teď to video má 2 hodiny, takže to bude nekonečný. Nekonečný ne, maximálně 2hodinový. To je jedna. Tak to jede. Let's go, dobo. Dva.
A kočka jde ve vodě. Tři. A dívej, wow, vedla. Oh. Čtyři. Ryb, pět. Šest. Pohoda. Dobrý, dobrý, dobrý. Sedm. Osm? Nice. A let's... Devět. Deset. No já bych ti to už nepočítal. Jedenáct. Dvanáct. Tady, na to můžu tady. Ok, pohoda, pohoda. Třináct. Máš strašně podobný hlas s Natálkou. Ale to bude ty mládí. Jo tak. Jo tak. A jo tak, on to tak zamaskoval. Jo tak. Okay. Mám ani neví, že už má 16. video bez desmátní. Co mi zase? Myslím, že musím přežít poslední, nevím asi. Ok, zase bod 15. Zase 15 musím, výborně. Dobrý, jedna. Dva. Ten borec má tak chudák špatnou matiku. A ah, další. Čtyři. Ne, 16. Kokos. Pět? To jsem já. Šest? Sedm? To jsem já, když si sundám triko. Osm? Pojď. Co ty? Ty kokos. Devět? Deset? Ale... 12? O, oh, zamaskovala je tak. Dal si do kebula nebo co z tího pustit? Ryb. To je gamma the rock, ne? Normálně. Ach jo. Tak musel do hlavy. A teďka poslední dvě. Kokos. Ok, přežil jsem tohle. Teďka poslední musím přežít. Přežil jsem to. A dobře, ještě musím pět. Ještě musím pět. Ok, jedna. What the fuck? Kokos. Dva. Takže už máš ten. 8 minut, jo. Tři. Ok. Nice. Pohoda. Ale co to měl být za fail? Čtyři. Tohle je fail. To je pohoda. A... Pět. A vyhrál jsem. OK, takže... A co zvíral? Vyhrál jsem. Pohoda. Co zvíral? Pohoda. Akorát mě ta reklamace štvala, ale to je jedno. Ok, takže pokud vyhrál. Se moje video líbilo, tak hoď like. Neházej like, hoď komentář, co vyhrál. Chci vidět, co ten barec vyhrál. Ne, možná se kryj ty videa, co se omlouvám, toto video, jsem editoval dlouho, byl bych rád za like. Jo, počkat, ty jsi tam editoval to počítání? Rip, bro. A on očividně ani v tom editu jsi neuměl počítat. Jo lidi, díky za sledování. Těhle cringe videí. A uvidíme se zítra snad u normálního herního videa. Zatím čus.